Hodná Mladá fronta dnes už. Dobrý den, Marek Hraton. Byli jsme spolu před pár minutama. Mě ještě napadlo jedna, když takovým způsobem zdůrazněte spojení řádu s dělnickou stranou sociální spravedlnosti. Možná by bylo taky vhodné uvést, že já jako budoucí velmistr jsem přes 8 let členem ODS. Dokonce jsem byl v rozhodčích orgánech. Byl jste nebo jste? Jsem členem ODS, byl jsem dokonce členem rozhodčích orgánů. Pravidelně se zúčastní sjezdu a podobně. Třeba taky by bylo vhodné uvést, že jsem se zúčastnil kampaně Libertas, když mluvím o tomto. Jo, protože, jak říkám, my tady nesoudíme lidi podle toho, jaký je jejich politický názor, protože s náboženstvím toto nemá nic společného, jejich politické názory. A osobních svobodách a právech to nemá už vůbec nic společného s politikou ani s náboženstvím. Takže takhle. To je jenom pro dokreslení.